Tak jak jsme povídali v posledním vlogu, Peťa už je v pracovním procesu, zatímco já mám ještě volníčko. Trošku jako ze vlůne, že bych byl nějaký aktivní, užívám si to. Takže vlastně ten den vypadá nějak tak, jako že v ráno stanu s Peťou, dáme si snídaní a zatímco ona odchází do práce, tak já žavím PlayStation. Včera jsem nainstaloval GTAčko 5, už po druhý. Tohle by měl být vlog o tom, jak náš den vypadá. Z části bude teda hlavně o mně, protože Peťa je v práci. Jdeme na to. Že tady to za mnou. To je moje pařanský doupě, nejsem žádný velký hráč, mám PlayStation 3 a to mi stačí. Jak už jsem říkal, teď jsem rozparádil GTAčko 5, takže dopoledne trávím tak, že jsem gangster. GTAčkem vás nebudu dlouho trápit, určitě to není žádný let's play video, protože můj styl hraní není úplně nic, čím by jsem se měl chlubit. Takže si to tady zastřelím pár lidí a půjdeme do ulic. Každopádně nastal čas, blíží se oběd, nastal čas, abych sedal trošku do gala a vyrazil za svým kámošem Rybou. Tak všechno je hotový a jedeme na oběd. Kdože je v Praze a má rád pivo, tak určitě miluje lokály. Já bydlím v Karlíně a tam máme lokál Hamburg, takže ten už znám a Ryba bydlí na Letný, kde má lokál nad Stromovkou, tak jdeme vyzkoušet ten jeho, protože tam jsem ještě nebyl. Láďo. Jo, tak doufám, že tam nebudem. To jestli to máma uvidí, že jsem tak nás. Jestli to uvidí je máma. Ale klidně to natoč, já, jestli chceš něco o Praze povědět. Vůbec něco o Letný, já tady nejsem z Letný, tak to... No Letný? To on je no, z Letný, já ne. Tyve, to je hrozně těžký, jako. To, všichni si myslejí, tyve, že je to tady... Já jsem Spartan, hipsterská z***a Praha, přitom je to spartiansko nenávistná čtvrť. Čau. Mistře, měj se, hlavně, tam to mi máš, někam, kam to dáš a... Zajímavý kluci. Kde je ryba? Kde je ryba? Potřebuju rybu. Jsem tady ztracený. Ryba! Ryba! Že ryba píše SMSky, ale už nezvedá telefony. Tak jsem zvědavý, jak se tady najdem. Támhle, ty vole, támhle, to je můj klub přes čerstvý ryby. Zdar, kamaráde. Ahoj. Čau. Tohle to je velký pán, to je kamarád Ryba, o kterém od rána mluvím. Čau, tady Ryba. A jdeme se pořádně nadlábnout s Lukem teď. Ryba, to je úplně kouzelný týpek, který se pořád usmívá. Znám ho z práce, protože tam pracuje jako asistent režie. Jeden z nich teda z celý tý party. A když není zrovna v práci, tak co děláš, Rybo? Tak jsem v jiný práci. Tak v jiný práci a to je? Starám se o rybičky. On se stará o rybičky. Co jiného mám s tím svým jménem dělat? Aby jsme to uvedli na pravou míru, tak Ryba se nemenuje Ryba, ale jmenuje se František Štika. Ano. A říká se mu Rybo. Ano. Ano.
Čau. Oh. Luky, bylo to dobré. Já jsem tě viděl. Dáme příště nějaký ubídek ještě. Přesně tak. Čau. Měj se. A já jedu směr Karlín. No tak tohle to byl můj prozevlovaný den. Ano, jsem stál, udělali jsme si snídani. Zapařil jsem GTAčko, šel jsem za rybou. A teďko už jsem zpátky doma a asi budu stříhat video. Počkám na Peťu, která by se měla vrátit kolem 5. nebo 6. z práce. Vezme si foťák a bude točit svůj večer, když už nemůže točit svůj den, protože je v práci. I když by mohla natočit video, jak to vypadá u ní v práci. Nevím, jestli na to bude mít úplně čas. Večer jde na víno se svojí kamarádkou, moderátorkou, zpráv, teď úplně nevím kterých, Markétou Wolfovou. Lukínku. Teď jaký byl den? Náročnej. Jedna zkuska za druhou, jeden e-mail za druhým, ale všechno jsem to zvládla. A teď jdu na víno a na jídlo s kamarádkou. Takže nastal čas předat tý kameru, aby točila svůj večer, protože já už jsem natočil svůj den, takže Peťa natočí svůj večer. Takže Peťo. Chystám se na večer s kamarádkou Markétou. S kterou jsem se neviděla, protože jsme byli v tom Vietnamu, abych jí popovídala, jaký to tam bylo. Jdeme navštívit Podolku, to je restaurace, která už je teďka nově otevřená i v Karlíně. Tak jsem znala, jaký to tam bude. Dám si nějakou dobrotu, dám si víno, který mě chybí, že ve Vietnamu bylo hrozně hnusný. No a uvidíme.